Ahoj, tak jsem zpátky. Uh, nevím, jestli mě někdo poslouchá, ale prostě ten tak natáčím a uvidím, jestli to třeba někomu pomůže. Tak dneska bych chtěla trošku mluvit o tom manipulování a uh, četla jsem si článek nebo poslouchala taky jednoho psychologa tady, uh, který o tom vlastně mluvil. A uh, já si myslím, že jsou právě teďka v té jako v té etapě jak jsem o tom mluvila, že ten sociopat má takové různé etapy. Takže jak to funguje? V podstatě, když ten sociopat zjistí, že vy už jako víte, o co jde, možná, že zjistíte, že vás podvádí, nebo mu přijdete na nějakou velkou lež, tak vlastně on, co vám udělá, tak on vás vlastně, přestane s váma mluvit. Úplně vás uh, zablokuje, všecko zastaví, vy můžete psat, volat, chodit za ním a on prostě od vás chtít slyšet žádného slova. A tím vás vlastně totálně vydusí v podstatě, protože uh, neříkám, že všichni, ne, myslím, že některé ženy si třeba řeknou, hele, kašlu na tebe, Budu mít někoho jiného. Ale většinou ten sousiope to udělá ve chvíli, kdy už má takovou tu půdu pevnou, že vlastně on tu ženu má úplně přečtenou, on ví, jak na ní, co z ní dostat, ví, co z ní chce vlastně v podstatě dostat. A v té chvíli on. Uh, Pracuje už na někom jiným taky třeba. A nebo třeba, jak říkám, se pohádají, a prostě přijde na něco, že on lže nebo něco, tak on prostě se úplně totálně urazí a prostě je pryč. Nedá se ho najít, nedá se s ním komunikovat nic. A teď samozřejmě záleží na tom, jaká je ta situace, tak většinou ta hádka bývá jako kvůli nějaké hlouposti, a um, vlastně on odejde. On se urazí a úplně odejde a nemluví, neodepisuje nic, nezvedne telefon. A vlastně ten člověk, jako třeba su já, tak jelikož máme tu lásku, to srdce, to svědomí, ten cit a myslíme si, že jsme v tom, s tím člověkem v tom vztahu a chceme prostě to zachránit nebo chceme na tom pracovat, chceme s tím člověkem mluvit, tak třeba ku příkladu já začnu brečet, já nejím, potom jsou taková nervózní, píšu mu a ptám se ho, jako co se stalo. A teďka jsou různé cesty, jak ten sociopat, nebo v jaké situaci on je. takže ty situace můžou být třeba ku příkladu jedna je, že něco uděláte, úplně nějakou hloupost, ale on vás tím chce jako vlastně potrestat a, a udělal jste něco, co mu se nelíbilo, tak normální člověk řekne, hele, Nedělej to příště, mě to třeba vadí, jsou si ne. ten se urazí a prostě vám dá potrestání tím, že s váma nemluví, že vás vlastně dusí a vy k němu přilezete, protože se vám strašně stýská, strašně ho milujete a on je spokojený a všechno je OK, jde to dál. Potom je další situace, že on vlastně třeba jenom jako hledá, jenom si hraje a třeba jenom bych chtěl takovou jako manipulaci a hledá, jak moc dál může tak ta situace, která je u mě a opakuje se pořád dokola, tak je vlastně ta, že on vždycky už si jako někoho našel. Takže on si se mnou jako rozejde a vždycky je to teda jako šílená situace. Většinou, když už vím, že už jako mám ten pocit a nebo měla jsem ten pocit několikrát, tak prostě a byla jsem vždycky, měla jsem pravdu, když on řekl, že ne, tak a, vlastně on se se mnou pohádá a potom vlastně on třeba mě aj někde potká na schvál, nebo že se se mnou pobaví za týden, ale chce, abych já ho jako naháněla, nebo on ví, že já to dělám, a prostě já jsem zmatená. Já si říkám, proč se spolu nebavíme, co se stalo? Jako možná, že jsou já špatně, jako něco jsem udělala já, tak mu prostě textuju, píšu, volám a nic. A on vlastně to všechno otočí na mě a použije proti mě, řekne, že já jsem blázen, že já ho naháním, No a tím on, tím dušením, no tady tím manipulováním a tady tím, že on prostě vám dá ten čas a nemluví a neodepisuje a prostě absolutně ignoruje, tak prostě člověk, který má někoho rád a záleží mu na to, tak mu to prostě vadí, protože nechce toho partnera opustit jen tak. Vy jste si nikoho nenašla, že? Ale jako máte přátelé a třeba tam nabídky jsou. Nejhorší na tom je, já třeba kolikrát za mnou někdo přijde a řekne, hele, šla by se mnou ven, šla by se mnou na večeři a já jsem si vždycky říkala, já kvůli němu bych jako nešla, protože pořád nevím, jak na tom jsme. On si mě prostě drží pořád na takovým jako, jako špagátku a vždycky si mě přitáhne a potom zase pustí, jak se mu to hodí, jo. A ta manipulace právě... A, to je takový to nejhorší, protože to nás jako rozhodí a v tom vztahu nás to jakoby utužuje. Protože člověk si pořád říká, třeba má pravdu. Třeba já jsem něco udělala špatně, ale ono to tak není. Jako ono to je strašně těžké, protože my, když jsme v tom vztahu s nějakým člověkem, s tím druhým partnerem, s tím, koho to srdce si vybralo a do koho jsme zamilovaní a s kým dokážeme ležet v té posteli a líbat se a mít prostě ten vztah, tak prostě my mu nechceme ublížit, protože my máme to dobré srdce nebo máme svědomí a city. Ale. A prostě snažíme si tu situaci vždycky nějak vyřešit, i když třeba někdy křičíme a vstekáme se a, a hádáme se jako ženský, tak pořád jako je to jiný než prostě tady ten sousilpat. To je jenom prostě špatný, je to predátor, je to někdo, kdo si jenom hraje hru a prostě musíme si to uvědomit. Ještě k té manipulaci taky patří o, vlastně, že ty sociopati hlavně jako omezují ty druhý, ty partnery vlastně, že. I on mě hodně prostě říkal, když jsme třeba jeli na dovolenou, tak já jsem mohla vzít víc lidí a on mě vždycky říká, ne, já chci jít jenom s tebou, já chci být jenom s tebou sám. Uh, takže vlastně si taky všímejte tady těch uh, znaků, že když ten partner vlastně třeba vám říká, já chci být s váma sám, nebo nechci trávit čas s, s tvýma známýma, nebo dokonce taky on nemá moc známých, protože vlastně ten můj měl možná tak dva, tři kamarády, takový blížší, ale i tak nebylo to takový, jako že by měl uh, party okolo sebe, ale zase to se nedá jako v tom Česku, je to asi jiný, protože tam v Česku vyrůstáte dohromady a je to takový, že se víc jako znáte. No a když se teda ten sociopat vrátí, tak tady to ticho, to co vlastně on použil proti vám, kdy vy jste úplně byla, byla šílená a prostě jste nevěděla, o co jde a ptala jste se okolí, co jste udělala špatně a samozřejmě do kolha všichni mají rádi a myslí si, že prostě jste byla bláznivá vy, tak když on se vrátí, tak vlastně on to použije zase proti vám. A řekne vlastně, že musel odejít, že musel být sám, že musel nabít tu sílu, že to je na něho moc. Někteří třeba i říkali, že, že jsou nemocní, že byli nemocní. Prostě zase záleží na té situaci, že? buď tam byla nějaká ženská většinou a třeba jenom na chvilu a ta ho hnedka vykopla, a nebo se třeba vrátí jenom na chvilku a jenom použije to, co od vás vlastně použije a potom půjde se zpátky tady té první. Vždycky je tam taková jedna nahoře, taková jedna ta hlavní. Takže já přesně vím, kdy já jsem jako byla ta hlavní, protože to vlastně byl pořád se mnou, to pořád vlastně o, všecko dělal se mnou, ale i tak si prostě vždycky našel někde někoho jiného, nevím jak. Nevím, jak to zvládnul, ale prostě oni mají tady tu. Uh, nevím, jestli ty možnosti, nebo prostě tu kapacitu, že to dokážou. A speciálně tady, třeba v Česku se potkáváte, ale tady my všude jezdíme autem, prostě do posilovny tam se člověk s nikým nebaví, v práci jsou stejný lidi. No nevím, je to prostě zajímavé, ale prostě našel, našel. A já jsem se zase k němu teda potom vrátila, i když jsme rok spolu nebyli. A prostě on zase přišel a opětovně mě prostě zmanipuloval, a já tomu uvěřila. Tak pokud se vám zdá, že máte známky manipulace a že vás někdo ovlivňuje a že vás někdo takhle vlastně nechá čekat a že s váma nekomunikuje, a že si myslíte, že lže, tak možná máte okolo sebe takového člověka, tak možná okolo sebe máte sociopata. A možná, že tyhle videa vám trošku pomůžou jako mě. O tom mluvit a předat ty zkušenosti.